stanice Česká Třebová. Vlak Intercity číslo 504 Jan Perner ze směru Bohumín, Ostrava hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží a Zábřeh na Moravě pravidelný příjezd 8:11. Přijel k nástupišti číslo 1 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 8:13. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.